Ahoj děti! Strana nadepsaná s plný kruh je zakončena pátým cvičením. A vy prosím přečtěte nejdříve zadání. Výborně. Přečti sloupce. Vidím, že budeme číst slabiky a slova, tak na to se připravíme pomocí interaktivního cvičení, ale pozor, nebojte, dáme to nulou a budeme to číst společně. Sa, ano, a zase společně. Sama, výborně. Se, a zase společně. Sele. Sa. Esa. Sa. Lasa. La tak, výborně. Slova si připravíme ještě pomocí motýla, takže zase můžete číst se mnou. Sam. Ma sama doma může být. Se le mládě prasete. Pozor, tady je jenom kytička. E sa dvě karty nejvyšší hodnoty. La sa jeden ten dlouhý provaz je laso a dvě, tři jsou lasa. Tak, já si myslím, že jste připraveni. Nyní si znovu připomeňte zadání, přerušte video a celé cvičení ještě jednou přečtěte samostatně. Ale vraťte se, ještě budeme pokračovat. Výborně, skvělá práce. Tak zopakuji ještě po vás. Můžete klidně číst se mnou. Sa. Sama. Se. Sele. Sa. Essa. Sa. Lassa a komu to jde, tak můžete přečíst slova s dupnutím, s dechovým dupnutím na první slabiku. Takhle. Sama. Sele. Esa. Lasa. Zkuste to. Výborně. Tak fajn zvládnuté i páté cvičení.